Dneska do třetice. Já mám ještě hodně procent baterie. To se všichni rádi. Počkejte, on tady jenom přeběhne ten pán, abych nekecal moc před ním. OK, byla to paní. Takže co jsem to chtěl vlastně? Jo, já jsem teď hodně na okraji Prahy, vlastně jsem za kopcem za Smíchovem, což jsou Dívčí hrady, takže v Jinonicích. A takhle na okraji Prahy většinou bývají třeba opuštěný baráčky nějaký, že jo. Takže mě napadlo, proč by jsem nemohl nějaký natočit, pokud nějaký najdu. Jo, teď jdu od toho přejezdu. Ono je to asi 200 metrů od zastávky, to není zas tak daleko. Jo, a ten Jinonický, co jsem natáčel, tak tam bych se chtěl omluvit. Tam je to tak, že ta ulice, teda ta zastávka, od který se dá jít, tak jsem ukazoval od té stěny, tak není to zastávka u Trezorky, ta je až nahoře, ale je to zastávka Hutmanka. Jo, takže takhle. OK, tak ne. Jinonice, ale Radlice. OK, tam v zádi se nachází hodně, no hodně daleko. Nevím, jestli tam uvidíte. Tady takhle. Jo. Tady takhle takový kříž. A tam se nachází nechráněný přejezd, ale právě je 10.43 a vlaky dáš ve 12.09, takže to natáčet nebudu. Dívčí hrady 231 je 10.43 a autobus jede v 10.42, takže má zpoždění. Co se mi líbí. Jestli bych to stihnul dojít až k druhé zastávce, nevím, protože tady až tamhle, jak jde to auto. OK, já úplně vím, jak tady přejdu teď tu silnici a tam pojede ten autobus, takže se budu muset rozmýšlet, jestli ho budu dobíhat nebo jestli poběžím zpátky. Uvidíme. No prostě tak, až jsem nánděl, jsem se našel, tak ty koncertu na Smíchov. Vážení cestující, k nástupišti číslo 2 přijede expres číslo 555 Západní expres linky X6 společnosti České dráhy ze směru KEP. Pravidelný příjezd 11 hodin 22 minut, který dále pokračuje ve směru Praha i nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 22 minut. Ladies and gentlemen, Express 555. Západní Express Line EX6 of the company České dráhy from Chef. Scheduled arrival at 11:22 a.m. Approaching platform 2. The train goes on to Praha Hlavní Nádraží. Scheduled departure at 11:22 a.m. Oh.
Takže jo, právě jsem vystoupil na Barrandovský, jsem přijel zastávku. Takže se teď vracím pěšky k Barrandovským terasám. Mě tak napadlo, že minule, když jsem tam byl, tak se tam stavilo. Takže, nebo opravovalo se tam, takže tam nebylo možnost přístupu, protože tam byli lidi. Tudíž já teď se teda vracím o jednu zastávku do pěšky, protože to je jednosměrná zastávka, ta 105 je strašně blbá trasa. A uvidíme se až tam. Jo, a jenom upozorňuji, že tam je nějaká skupina nějakých turistů nebo někoho. Takže možná, možná se chvilku zapojím. Nevím. Nicméně za dnešek už jsem pro vás natočil mechanický závody v Jinonicích, železniční přejezd železniční přejezd v Radlicích se zvonkem VUD 62. No a teď konc pro vás natočit tu terasu. No a kdyby nevyšla Barrandovská terasa, tak je tam ještě nějaký vstup, ale tam se docela bojím do skály. Takže uvidíme. Kdyby tady nebyly ty stromy a keře, tak je nádherně, úplně nádherně vidět prostě na víc jak asi půlku Prahy, no. Tady prostě ten Smíchov, Zlíchov, Velká Chuchle, Zbraslav, Radotín a td. Ježišmarja, on je to vážně docela kus ještě. Jo, to jsem netušil. Ona myslel, že už to tady za zatáčkou a není. Ale hele. Tady můžem takhle hezky. Možná ne na celé úplně, ale na trošku se tady pokochnout. Tamhle vzádí, já nevím, jestli to dobře vidět. Tak je vlastně Most Inteligence. No, moc dobře vidět to není, no. Nevadí. Si takhle tady vzadu, takhle tady ty oblouky, to je Most Inteligence. Tamhle vzadu, úplně hodně vzadu, no tak to vidět není vůbec. Tam je hotel vysoký nějaký. A to jsme všichni potřebovali vědět, že jo. A tamhle dole na Vltavě někdo něco plachtí. Nevím. Nicméně já jdu nebo tam nedojdu. Popošel jsem jenom o ani ne asi 20 kroků. A už tady mám další zajímavost. Kdo se mnou chce skutálet dolů? Asi nikdo. Tak nic no. Tak ani já. Tím, jak se zdržuju, tak nezaručuju, že... Nebo spíš zaručuju, že stihnem další autobus, který pojede nahoru a že to má interval 20 minut. No, tak uvidíme. Když tamhle, myslím, že už je... Jo, tamhle už je zastávka, tak to už asi nepotkáme autobus. Počkejte, já podívám, kolik je. Je 11.28, takže je díl, protože město seká hodně, takže bude tak 11.40, no stejně tak za 5 minut až jede autobus. Tamhle nahoře to vypadá opuštěně, ale bohužel to opuštěný není. Tak a když nejdou Barrandovský terasy, tak se ještě jednou podívám sem, protože tady ten baráček před mnou vypadá opuštěně. Ale zvonky tady jsou a dokonce i se jménama. Tak vám nevím, tak to asi opuštění nebude. Tak a přímo před mnou vidíte Barrandovský terasy. Ne, nevidíte, teď vidíte. A já jsem měl vystoupit právě tady. Na Serpentina. No do háje. Tak tam se nedostaneme. Jsou tam dělníci, bohužel. Neuvíte, co já se jich zkusím zeptat. Uvidíme. Snad to vyjde. Tak bohužel dělníci nás dovnitř nepustili. Tak já dotykám tady těm skalám se podívat. To je poslední možnost. Já ty tři stopy už vidím. Jeden je zabetonovaný, to je špatný znamení. Jeden je takhle a vypadá to, že je docela nově. Nově zabetované, Fuj. Vy víte co? Ne. Druhý taky.
to je zlý tohlensto. A ten třetí to už ani není. Dobrý, no tak nic, no tak hlejte, já se s váma teda rozloučím. Je mi to líto, jdu na autobus a jedu na oběd někam. Tak čau.